Fair play. My jsme to tady minule tak jako zvolali, že bychom chtěli s tou udělat pravidelnou rubriku a tím pomáhat celému českému fotbalovému prostředí a daří se to. Tak tedy máme další čin fair play, který se stal. A pozor, je to utkání Louny B. Duchcov, první B třída Ústeckého kraje. Bývalý ligový útočník Tomáš Smola si u rozhodčího po tomto zákroku vyprosil, ať mu za faul změní žlutou kartu na červenou. Jo, sám Tomáš Smola řekl, zranil jsem ošklivým faulem duchcovského Fischera, chtěl jsem přerušit hru, ale neudělal jsem to dobře. Hned jsem věděl, že je zle, že jsem ho zranil a že si zasloužím červenou kartu. Takže rozhodčí mu vyhověl, prostě jo. To je borec. Jako za mě je to borec. No. Jako chápu, že to už bylo vidět, že je soudnej a že věděl, že je zlé, že to udělal blbě, asi nechtěně spíš, protože to bylo spíš jako z boku, mi to tak přišlo, že to, že to nebyl úplně jako nějaký brutální zezadu, ale že sám jdeš za rozhodčím, dej mě červenou kartu. To je jako klobouk dolů. Tak viděl, že ho zranil asi, tak... Ale to se stane, že víš, kolikrát taky někdy si někoho kopla a víš, že asi ho zranil, ale že by šel za rozhodčím a za červenou kartu. Kamile, řekni to pak v manšaftě, jo, ať to šíříme do světa. To se nestane nikdy. Nikdy se to nestane. Nestane? Ne, nikdy. Jako na první lize, úrovni, první lize nikdy nestane. Těžký, no. Na profi úrovni. Ne, to se nestane nikdy, to tady podepíšu, jestli jo, tak všem koupím chlebíček v republice. Všem. To je výzva, to je výzva. Ne, to si nedokážu zastavit, co u nás. Jako mě to taky vyrazilo dech, musím říct, že na dálku tleskáme Tomáši Smolovi. Pak už chybí jenom, že by Zdenda Houštěcký přišel za rozhodčím. Já jdu na tribunu sám. Kluci, tak beach volejbal, to je takový fair play prostředí, ne? Máte tam něco podobného? Pozor, tady se moc netváří. Ne, na to fair play prostředí, no, jako není. Není to úplně fair play prostředí, jako máme poměrně hodně příležitostí se k něčemu přiznat, ať je to třeba dotyk sítě, který rozhodčí nevidí, nebo dotek balónu, nebo potom, když tam písku, tak je třeba otisk, může být v autu, ale po cestě vzal lineu, takže těch příležitostí je poměrně hodně. A neděje se to? A spíš jako... se zapírá rodina, že teda nikdy jsme netečovali. A vy taky? A my ne, my se přiznáváme. My se snažíme se přiznávat. Ne, tak jako samozřejmě, pokud prostě člověk ten kontakt nějakým způsobem cítí, tak my to většinou se snažíme rovnou hlásit, třeba nevím, David na bloku, když to nějak jemně tečuje, tak ten možná je důležitý zmínit, že ten náš sport nemá žádný, nebo velmi často nemáme žádný VAR, nebo prostě je jestřábí oko jako v tenise, takže většinou je to na hlavním rozhodčím, pak ještě druhým rozhodčím, který většinou kontroluje dotyky ze sítí, ale takový ty, jako jestli ten míč vzal čáru po cestě ven. A tam není VAR ani v téhle situaci? My máme to video opravdu jenom třeba na centrálním kurtu na mistrovství světa, na olympiádě a pak jako na pár akcích za rok maximálně, a to ještě rozhodně ne na všech kurtech. Čili tohle je podle mě velký limit toho sportu i směrem k nějakému růstu do budoucna, protože je vidět, jak strašně moc to na té úplně nejvyšší úrovni ovlivňuje ten konečný výsledek. No. A bohužel jako spousta hráčů je si toho vědomá a myslím si, že jsou tam tři takové jako hlavní kategorie. Tak jedni se snaží přiznávat, to jsme, myslím, že my, třeba ještě jeden italský tým a tak dále. Pak je podle mě taková jako asi největší kategorie lidí, kterým řeknou teda, no tak od toho já tady nejsem, to je přece na rozhodčím, aby to viděl, tak jako já si ten bod samozřejmě rád vezmu a budu se hádat, až ve chvíli to neuvidí u toho soupeře. A pak je tam ta třetí, já tam nechci přijít nějakým stereotypům, ale jako zejména Brazilci teda, jako v tom případě. Tam jsou hráči, kteří by jako zatratili vlastní rodinu, jenom aby nepřiznali téč. No. To jsou takový... S poctivostí, Nendal Dondyš. Ano, takhle nějak to je. A o to ty v tenise se rád přiznáváš? Jasně, dobrý byl. No ale tak co říkáš tomuhle příběhu? Že uprosil rozhodčího Smola, aby byl vyloučen. Já vím, co šlo. On prostě už nemohl, on chtěl jít pryč, prostě byl unavený. Já už to nedohraju. Počkej, nebylo na vystřídání? Už nebylo na vystřídání? Ano. Už tam nikdo nebyl na lavice, tak je to nějaká, co to bylo za lidu? Aby tekla teplá ve sprše ještě. No, přesně, tak byl unavený. Prostě. Každopádně zdravíme ještě jednou Tomáše Smolu. To klobouček, klobouk dolů. Klobouk dolů.
Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.